Takže vítejte u dnešního videa, tady na svém kanále Erbeko. Samozřejmě teďka už je večer, takže budu potichu. Erbeko Games, abych dodal, ale budu se asi jako Erbeko přezdívat. Takhle, protože ono to chce příjmení a já to nechci robot svoje příjmení, takže Erbeko Games, jak to máte. U jiného videa už nevím, kolik je tam lajků, ale to jsem takhle díval, protože já už jsem ho vydal. To jsou dva lajky. Ale možná se to změní, možná už tam je víc. Já nevím, že to natáčím vždycky předem, jak jsem říkal. Samozřejmě vy nic nevíte, já také, takže šutru už mám dost. Tak. No. Před natáčení tam zabudu zombíku, takže... takže... Asi víte, co vykraftit, ano, jak vidíte na videu, pokud vyjde vůbec. To je zábava. Taky technické problémy. Sem. Samozřejmě, jak jinak, no, tak. Ne. Tak. Očekávání, jasné. Tak, pec. Spadla pec, nevážně. Nebudu tady sakra. Super. Kerný. Teď to bylo tady si obzvlášť, to je ten nejhorší. Tak. Nevím. Máte, takže. Ale pokud tohle video vyšlo, tak asi zdá se, že jste dali 10 like. Co myslíte, dáme dneska hranici, tak. Kolik? Schválně, příští videu, v tomhle videu napíšu, kolik chcete příští videu lajků. A pokusíme se to dát. A teďka bych dal takový 10 lajků. Co se znovu dáte to, já vám věřím, že jo. Tak. Samozřejmě, to jsem jenom videa neříkal, že jsem se splet. Samozřejmě. Sdílejte to svým kamarádům, ať to se šíří. Já ocením každého fanouška, ocením kdy všechny.
chcete, tak můžete napsat a můžu dát na Instagram storíčko, jestli chcete, nebo hlasování můžu dát, jestli chcete, vlastně tam tomu dám, jako oznámení, že tabule. To bude. No samozřejmě, už jí si vidím. To to bude hlavně, aby si zaujíval. Samozřejmě, byl bych rád za like a mám 15. Dneska video asi bude kratší. Jo, minulý jsem vám slíbil Skywars, ale pokud to bylo minulý. Ach, okay. Takže to je tak trošku v háji, no. Samozřejmě běžte na kanál Uhla a nevím, jak dává CV nebo tak. To je kamarádka, určitě to, a běžte i na androvlkova.něco, taky má YouTube kanál. Tam taky dejte odběr, samozřejmě to bude asi všechno. Ale asi půjdem těžit. Co bych chtěl asi dneska udělat? Natěžíme si něco. A pokud chcete, a pokud dáte víc než 10 lajků, tak nejen, že vyjde další video, ale bude taky TechChipek, můj vlastní TechChipek. Ale to bude až buď příští video, nebo před příštím. Ne, můj nepřátel. Ale ještě, že jsem stavil barák teďka. Kde máme? Aha. Takže už je noc a ty noci tady vážně nechci podceňovat. Jako kdybych byl noob, tak se zastavím a počkám až do rána, ale to zase jako takový nejsem. Že? Půjdu ještě rychle na poušť, jestli to stihnu, tak 3, 2, 1 run, už jsme na to 9 minut, někde to za, víte co, až tam bude 20 minut, tak už to zapíchnu. Minulý video mělo 17 minut, au.
się połóżmy przyjmie. O, nie wiem, na jakie to mam obciżności, ja sam sobie ścinę dziwam. Czy to natarczy im skoro... No, 5 godzin po tom wideu prvním. No, jak jsem říkal, dalšího zombika už nepřežiju. Oni dávají strašně velký damage. Oh. Tak, teď musí. Zase v písku, jdeme. Si řekne hranovat. Ne. Prosím, ne. Tady jsem bezpečí trošku sklo, super. Co řekl? Prostě jich vezmu. Udělám si to vezmu. Všichni zpasí šupy. Jedno sklo. Tak máme... O, jsem to udělal. Já dám končit a uložit. Jo. Jo, super. No, za nás vidím. To ještě bych udělal pak. A to bude potřeba být skla. Musím být tak moc. Mám jenom na tohle. No, ale v příštím videu bude určitě tak čepek jeden, který si ještě vůbec netýká tady tohle módu. No, bude to jenom na věci, teď čupej na dřevo a na ostatní boky nechci dělat. To vás ne. To bych ten Minecraft asi moc zničil. Vypadá jako Minecraft. Ale jak zbraně a tak to a věci, no tak to není v radosti. Budu se snažit. Samozřejmě na Xboxu se RBK 7, RBCko, takže to chce, tak se mi může přidat. Au. Místo toho by šel... Vážně. Místo toho by šel... Tak, já si dám sníle maso, ano, dotrefil. Tak, moje sníle maso. Aha. To můžu dát kompat ještě. Jo, tak už se to stalo, to co si můžu dát.
Legizão. Eu meu pesco não, se hoje eu vou ter assim, eu tô... nesse coletinho. Uma PVP de cola e não mais PVP sem dobra aí. Não é nosso culto, tem que haver tributo de pets. Pode ser de volta, tipo, tipo. Copo, copo, tre. Não, né? Muito é ver. Ei, sacras de lugar, né? Então é meio que escape de nosso. Chuva de tomação. Jo, on to třeba. Tak vám vypěs ještě to věř. No, už má to hodně dobře. To je mení. Okay. No, tak tady byla konverzace. Hej, pojď, neříkej, že to skoro stačí. Super. No, tak se faj. Jo, dají se dveře vypect. Super. Hej, já potřebuji písek. Já potřebuji písek. Nevrýp. Hej, dneska to není žádný speciální vaření, no to je samozřejmě na počítači, jo. Tohle je jenom na mobilu, ale na mobilu nechci natáčet. Já mám pozor. Ono, budou dvě série, každou je víc 50 dílů, ale ono, příští video bude Minecraftu, bude druhá série. A to bude zase série 1, ale to nebude navazovat na tuhle, bude navazovat zase na jinačí, na počítačů. Kde tuhle budu hrát častěji. Tu mobilní, tu jenom když mám čas, jo, takže neočekávejte to, spíš video očekávejte na počítači, takže 3 videa na počítači, místo na mobilu. Vlastně mobil neočekávejte. Já nehlepečím na mobil. Surač. Ale můžu nějaké specialitky. Napište jaké a já si je stáhnu. Čau, kámo. Pojď, pojď, zažinu hlad. Pojď. Takže. Já půjdu asi na lo. To je tady široko, daleko nic není. Pojď. Samozřejmě po mém videu, pokud jste sledovali, tak pokud jste se ptali téma věci, ano, minulém díle jsem je ztratil, bohužel. Už.
Oni se už asi respawnovali, takže to už jednou, že nezachráním. Ale mám vonu, což je super. Hřiapka. Takže opatrnost především. Jako tady. Jinak tady jsem chci, to říct. A už nezjistím, kde jsi posem původně teda na keep, na creep. Creepa. Pocem. Tam je asi chránci zvířat nedohojile. Soráč. Tak ještě ho někdo. Někdo vám už nepomůže. Ryb ovečky. Jenom vám sníle maso, sakra. Tak já si pak upeču doma. Čuje, pojď. Je do konce. Tam vidím další. Jo. A ještě před chodem, no tak už jí mám. To si vezmu, to tam dám. To půjde jako další. Co mi to jde? Asi jo. Počkej, tady je 8. No. O jedno. Jsem si měl za sobě jídlo, takže... Hlavní pořádek. No, potom je. Čekám, ještě jenom to poslední. Tak. Hovězí. Tak, přijde další. Co kotletka čeká. Kopové teda. Co na tebe čeká? Už to čeká na signál. Přichází a mě odpovídá. 23 minut. Už jsem přitáhl. O, lidi. Smutné. Já přitáh, no sakra. Já víte co lidi, já přitáh na těch 30, já to udělám. Tak ti bude půl hodina. A basta. Půl hodina ještě nikoli zabila. Ne, já si srandu. 20 minut. Je to barák, no. Dokud nepostavím barák, tak... Já to počkám, až to dostaví. Bez toho můžu já natěžit. Něco, co? Vyhýlovat. Ovce, ale ovce. Ta se mi bude hodit. Moje drže vlna. Postel. Jo, a mimochodem při této sérii budu umírat několikrát, takže ano, smutné, já to vím. Protože na mobilu nejsem takový profík. Jo. A já budu dneska pro vás, že jo. Takže to můžu nechat. Zastavě, co? To bude příští díl. Já to teďka nebudu to
Jo, ještě to zkus. Počkej mě. No, máme sklo. Teďka ta moje oblíbená část. Střecha. Jako ironicky oblíbená část. To vážně teďka nesnáší. Nikdy jsem neměl rád střechy. Já udělám zase, jak tomu říkám, hovínko. Jo, udělám hovínko. Pokud nevíte, co to je, udělá, tak to uvidíte za chvíli. To bude tak. To dělá hodně hráčů. To je takový ten základní. To jsem, profi builder, jo. Akorát stavím baráky ukrusní, ale v kreativu. No a takhle se jezdí dál a musí to být čtvrt, co by barokový mohovínko vyšlo, ale nevadí. Šup. Přesně ke craftingu zdefím. Jo. Samozřejmě tam někde jsem viděl horu, takže tam bude asi můj zdroj. Mám barák. To je příští díl, budou torčky a blbosti. A dnešní díl bude ještě čestá. To bude. Čestý, mluvíte. Ale to potřebuji čtyři na dřeva. Postrávci. Napište schválně, kolik je 14 plus 3. A je zábava. A možná příštím díle, pokud dáte 20 lajků. Ano, pokud dáte 20 lajků, máte stream. Máte stream prostě. Trošku více dřeva. Tohle vykraftím, ať už nechcípám. Tak, mám dvě. Jo, super. Tak. Těch dlouho už navrátíme. 29, no. Tak. Doufám, že se vám líbí tohle video. Líbilo, no a se bude hodně lajků v příštím díle a příštím díle se aj vykrafíme torčky. OK, no tak tady to zapíchneme, takže
snad tohle video líbilo, dejte like, popřípadně zvoneček, pošlete to svým kamarádům a vím, že asi dáte tu hranici 10 lajků, věřím vám. A pokud bude 20, tak máte stream. No a ještě jak vysvětlím tu tabulku, ještě než to zapíchnu. Takže 10 lajků, další video, 20 je stream. 100 lajků je další hra, ano. A 1000 lajků je členství. A 2500 lajků je merch. A samozřejmě musíte i odebírat, jo. To musí být a musí být i tolik po odběru. Ještě abych dodal, tak ať se máte dobře a přeju vám poslední zbytek prázdnin. Čau.